Hello and good evening, everyone, and thank you for joining us. Takže hezký večer všem. Děkujeme, že jste se k nám přihlásili. And thank you for Susanna for the translation, and also thank you for Ilona for joining us and being our host. Takže děkuji Rokomě za překlad předem a Ilonce za to, že je hostitelkou této celé události. And we, Roko, thank you for its creation. A my samozřejmě děkujeme Rokovi za to, že toto celé vytvořil. Oh, thank you so much. So we have a topic for today, which is a joyful relationship. A And, pro, uh, dneš, and there are many questions, I guess. pro dnešní večer máme téma a to je radostný vztah a já předpokládám, že k tomuto tématu budeme mít spoustu otázek. So maybe you know it, but a joyful relationship would really require everyone to sort of like have first a joyful relationship with yourself. Takže já si myslím, že tohle to všichni víte, ale každý šťastný vztah má mít jakoby za prvý, že máte mít radostný vztah sami se sebou. And also we can look into it, like what is your relationship with money? A taky se samozřejmě můžeme podívat na to, co je váš vztah s penězi. What is your relationship with your body? Jaký máte vztah s vaším tělem? Or what is your relationship with your partner or with your family? A nebo jaký máte vztah s vaším partnerem či celou vaší rodinou? So like we have a relationship with everything and everyone. Máme vztahy s každým a se vším. And maybe the question is, like, if you sort of like bring up the energy of your relationship with, let's say, with your partner, what comes up? A možná otázkou je, když vyzdvihnete tu energii s vaším partnerem, tak co se vynoří, co se vám ukáže? So it's not about the story between the two of you. It's not about your past, not about what happened, but what can you sense and perceive? Není to o tom, jaký máte příběh mezi vámi a partnerem, jakou máte minulost, nebo případně co se stalo, ale je to o tom, co vnímáte a přijímáte v tom vztahu. Because it's a different thing, let's say, when you say that, how do you feel towards your partner, or what is that you can sense regarding your partner? Je rozdíl mezi tím, když řeknete, co cítíte směrem k partnerovi a co vnímáte směrem k partnerovi. Or we ask the question like, what is the energy, what is the relationship between you and your partner? A nebo jaká je ta energie, nebo jaký je ten vztah mezi vámi a vaším partnerem. So it's a different thing what happens between the two of you and how your partner looks at you and how you see your partner. A taky je rozdíl mezi tím, jaký máte ten vztah, jak se vy díváte na partnera a jak vy ho vidíte a jak on vás. And a big question is, what is your awareness? A velkou otázkou je to, co vy o tom víte, jaké je vaše uvědomění. And actually what happened with the relationship that at the beginning was so exciting and full of energy. A co se stalo s tím vztahem, který byl na začátku tak vzrušující a plný energie? Because let's say that was sort of like the starting point, but since then, so many points of view, projections, expectations, and many things was put on top of the relationship. A bez ohledu na to, jaká byla ta startovací čára, tak jsme měli spoustu projekcí, očekávání, předsudků a vlastně to všechno, co jsme dali na ten vztah. So what would it take to let go of all these points of view and judgments and projections
A co by obnášelo to, všechny tyto úhly pohledu, soudy a očekávání nechat odejít? and start to have a joyful relationship? A začít mít radostný vztah. Like how much of your own problems are sort of like projected onto your partner? A kolik vašich vlastních problémů projektujete na svého partnera? And are you willing to be present with yourself and receive yourself? A jste ochotní být přítomní sami se sebou a přijímat sami sebe? So it's not about sort of like avoid who you are and what you have done so far, and not, you know, and not worry about your past and your present. Could you repeat it, please? Yeah. So it's not about to avoid your past and your present, Není to o tom, že byste se měli vyhýbat svojí minulosti nebo přítomnosti, but willing to recognize that it's your choice what will come from this point. ale je to ochota, co si vy vyberete z toho nového bodu. Like you can choose what you desire to have. Like Vy si můžete vybrat to, po čem toužíte, co toužíte mít. no one else can choose that, right? A nikdo další si to nemůže vybrat místo vás. And this is your territory, and are you willing to own and claim it? A je to jenom pouze vaše území a jste vy ochotní to mít a nárokovat si to? And then maybe the next question is that what have you made vital, valuable, and real about a relationship? A další otázka je, co jste udělali tak životně důležitým na tom mít vztah. So like what have you decided that if I had such a relationship, then my life is perfect and complete? A co jste se rozhodli, že pokud vy budete mít takový a makový vztah, tak váš život bude konečně perfektní. And we can say the same about money. Like if I have enough money, then my life will be perfect. A úplně to samé můžeme říct o penězích. Když bych měl takovýhle množství peněz, tak by konečně můj život byl perfektní. Or if you have an illness and you say, once I will become like healthy, then everything will be fine and I'll be happy again. A to samé můžeme říct i o zdraví, takže pokud já bych byl zdravý, nebo až já budu zdravý, tak můj život zase bude šťastný jako dřív. But actually, this is your choice of having joy and happiness in all areas of your life. Like have it as something that generally vibrates through you. A je to pouze vaše volba mít radost a štěstí ve svém životě, že ten váš život bude naplněný skrz vibrace, které jdou skrz vás. Anyone has a question, or is there anything that you are excited Někdo má otázku? Ilonka? Zdá se, že ve vztazích nás nejvíc blokuje očekávání od těch druhých, které samozřejmě vychází z nás, ale zajímá mě, jak je to u nás samotných, co nás tam tolik blokuje. Já vím, že to budou úhly pohledu a všechno možné, ale co se z tvého úhlu pohledu a tvého názoru a tvých zkušeností jeví jako nejvíce blokující pro ten vztah sám k sobě? Protože přes tak vytvoříme, bohužel, ty vztahy podivné někdy. Takže jakoby, že máme očekávání o vztazích. Ještě dokážu to někde přečíst? Ne, já jsem to nepsala. Já ti to řeknu. Jo, takhle, ty jsi to nepsala. Očekávání ještě... od druhých je ta dominanta, když teda tvoříme vztahy z druhých. A ptám se Roka, jak on vnímá, co nejvíce blokuje nás samotných. Jestli je to taky očekávání, nebo jestli má ještě nějaký jiný nápad. Okay, so the expectation, or when we create some relationship, a lot of there is some expectation what blocks us, and it is the main, let's say, problem in creating relationships. And Ilonka is asking, what is, from your point of view, the main thing
that can block the creation of a relationship, if it is also the expectation. Okay. So if you talk about relationships, like how much, what is the level of, let's say, of your braveness? Like how much brave are you to show up as who you are in a relationship? Takže pokud se bavíme o vztazích, tak jaká je ta úroveň toho, že jsme jakoby odvážní v těch vztazích? Sort of like, and there is another part, but these two are really interconnected. Like, how much are you vested in the relationship and in the partner? A druhá věc, která s tím ještě taky souvisí, je, kolik my jsme ochotní investovat toho do toho vztahu a do partnera. Because, like, there is that part that one or the two people falls in love into each other, which is beautiful. Takže je tam ta část, že dva lidi se do sebe zamilují, což je krásná část. And then there is always sort of like a shift. In most of the time, let's say, in both of them, that comes from their fear or their sense of being incomplete. A pak tam máme ještě jakoby takový jakoby posun, což je jakoby takový strach jich, že nejsou jakoby kompletní. And what is the job or duty or task or responsibility that we put on the shoulder of the partner? The expectation. A co je ta práce, nebo jakoby povinnost, nebo úkol, a nebo to očekávání, který my vlastně naložíme na hrb toho našeho partnera? And how much we are sort of like honest with ourselves. A nakolik my jsme upřímní sami se sebou. To see that, sort of like, I mean, to be present with that part of, so like I have expectations, and my expectations starts to fade or filter that relationship. A máme tam vlastně, nakolik my jsme přítomní s tím, že máme nějaké očekávání, a ty očekávání jsou, že vlastně ten vztah jako vyhnije nebo uvadne, tak jako vyčpí. But I also have these filters with myself, so I cannot see, and I'm also like myself, and I'm unwilling to or afraid to express myself. A to samý můžu mít i sám se sebou, že jsem vlastně jakoby neochotný jakoby mít se sebou takový vztah a uctít se. And if you have a joyful relationship with yourself, then actually nothing and no one can hold you back. Pokud budete mít sami se sebou krásný vztah, tak vás nikdo nemůže držet zpátky. We are not afraid to show up as who we are, like we don't have to hide any parts of who we are. A v tu chvíli se nebudeme muset skrývat a nebudeme se schovávat to, co my ve skutečnosti jsme. And also you can recognize about your partner that who they are. A vy to můžete rozpoznat i na svém partnerovi, co on je. And it's entirely up to you if you stay with that partner or choose someone else, because now you can see what is the situation. A je to na vás, jestli vy s tím partnerem zůstanete, nebo si najdete někoho jiného, protože v tuhle chvíli už vy dokážete rozpoznat tu situaci. So what magic can show up if we're really willing to express who we are and what we desire and everything that brings up?
Takže co je zapotřebí, aby se ukázalo to kouzlo, když budeme ochotní ukázat to, co my ve skutečnosti jsme. It also sort of like creates that ease and joy around you as your A, vy, space. a vytváří to kolem vás lehkost a radost v tom prostoru. And, the other part is that sort of like you have ease with choice and you have ease to recognize your awareness. A vy máte taky lehkost s vaší volbou a s rozpoznáním vašeho a uznáním vašeho vědomí. So what are the things we are unwilling to be aware about ourselves and about our relationships? A co jsou ty věci, co my nejsme ochotní uznat, co se týče nás a našich vztahů? And because of that, how much we are not functioning from the power that we truly have. A nakolik z toho my nefungujeme z té moci, z té schopnosti, z té síly, kterou ve skutečnosti máme. So, of course, there is nothing wrong with that because in most relationships, like both person has weaknesses and such things. A není na tom nic špatně, protože v tom vztahu obě ty osoby mají nějaké slabosti a takovéhle věci. But the question is that how much, are they willing to have, let's say, no comfortable distance between the two of them? A otázkou je, jak moc jsou ochotni mít tu nekomfortní vzdálenost mezi sebou. Which is, again, how much you are willing to show up as who you are in front of your partner. A s tím je spojená otázka, jak moc jste ochotní ukázat sami sebe, jaký ve skutečnosti jste před vaším partnerem. And there is that other part of how much you allow your partner to show up. A je tam další část, nakolik vy jste ochotní jako uznat, nebo ukázat, aby se váš partner ukázal před vámi takový, jaký on skutečnosti je. And actually in all areas of life, how much you have the joy of life. A i ve všech ostatních oblastech vašeho života, nakolik vy máte radost ve svém životě. Like how much of the stress or fear or judgments or anything from other areas of life are sort of like affecting your relationship. A nakolik stres, strach, soudy z ostatních oblastí života vám ovlivňují právě vaše vztahy. So everything that brings up you destroy and uncreate. A všechno, co tohle zvedlo, zničíte to a přetvoříte to. And everywhere we are unwilling to be who we are and unwilling to express what we are, what we know. A všude, kde nejsme ochotni uznat to, co ve skutečnosti jsme a vyjádřit to, co jsme. There is that thing like in a relationship there are two people. At least usually that way. Ve vztahu máme takovou věc, že jsou tam alespoň dva lidé, teda většinou dva. And are they both choosing that relationship? A vybírají si oba dva tento vztah? There is no, let's say, there is no perfect relationship, but the question is that, like, are you going towards that, both of you? Není žádný perfektní vztah, ale otázkou je, jestli oba dva půjdete vlastně tím směrem, tím stejným směrem. And when we talk about the word like joyful, like what does it mean joyful in this context? A když mluvíme o radosti, o tom radostném, tak co znamená to slovo ve spojení v tomhletom kontextu?
So actually, what is the very nature of the infinite being? A co je ta úplná přirozenost té přirozené nekonečné bytosti? That's the continuous expansion. Je to neustálá jako expanze. Like you're continuously looking for what will expand your life. My se neustále díváme a hledáme to, co může expandovat náš život. Let's say financially, or your health, or your relationship. Třeba po finanční stránce, nebo vaše zdraví, nebo váš vztah. And it's not just what I can receive from the outer world, like from the environment, but also in which way I can be a contribution. Není to jenom o tom, co my můžeme jakoby přijímat z toho našeho prostředí, z toho našeho okolí, ale i to, čím my jsme ochotní být jako přínosem pro ostatní. And actually, when you are happy, when you are joyful, these are different forms of how expansion are showing up. A když jsme šťastní, když jsme radostní, veselí, tak jsou různé formy toho, jak se to může ukázat. Like when everything goes well in your life and you are like radiating light, like you are so happy, so joyful, and everyone looks at you like, oh, you are just shining. Když všechno jde skvěle, daří se vám, tak to je jako kdyby z vás vyzařovalo úplně takový světlo a úplně vám lidé říkají, ty ale celá záříš. And what would it take to have that as sort of like a natural state for each of us? A co by obnášelo to mít to vyzařování jako náš přirozený stav každého z nás? Like what would it take for so like willing to be the source of expansion for ourselves and for everyone else around us? A co je zapotřebí k tomu, abychom my byli tím zdrojem z toho vyzařování všem kolem nás? And also, what would it take to recognize what is the tool that you can use in that very moment? A co by obnášelo to rozpoznat, jaký konkrétní nástroj v tu konkrétní chvíli bychom měli nejraději použít? Without making tools right or wrong. Aniž bychom používali nástroj dobrý nebo špatný. Like you can say, oh, if I'm living a joyful life, I will never meet angry people or abusive people and such. Pokud třeba si řeknu, když já budu žít ten veselý život, tak já nikdy nebudu potkávat špatný lidi nebo nějaký, co mě budou zneužívat a tak. But, actually it's not true because what if they are a contribution for you to further expand? A to ve skutečnosti není pravda, protože co když zrovna oni jsou ti, kteří vám můžou přispět k tomu, abyste ještě více expandovali? It doesn't mean you have to live with them forever. It just, are you willing to recognize that there is a reason to meet them as well? You cannot exclude them from your reality. Neznamená to, že byste s nima měli žít na celý život, ale spíš to, jaký by to bylo rozpoznat že oni jsou takoví a nevylučovat je z té reality. So all the expectations we have to forever have always like joyful people around us and nothing to worry about will destroy and uncreate. A všechny očekávání, že kolem sebe budete mít navždy jenom šťastný, veselý a skvělý lidi, můžete tohleto prosím teďka zničit a přetvořit? Cool. Do we have a question or anything you would like to add? Super, máte tady někdo nějakou otázku? Jestli něco vás napadá, tak šup sem s tím. Or anyone has a question, you can unmute yourself or you can put it into the chat box. Takže pokud někdo máte otázku, tak si jenom zapněte mikrofon, klidně začněte mluvit, anebo do chatu napište
napište váš dotaz. Okay. So if we have a question, something like, just make up a question. Like what else will be included in the Joyful Relationship class? Takže máme tady další teda otázky. Co dalšího může být zahrnuto v tomto kurzu Radostný vztah? Like in any relationship, there are so many situations that can be really, really disturbing. A v každém vztahu máme tolik různých situací, které můžou být opravdu znepokojící a rušivý. And one of the things is about, like receiving people. A jednou z nich je třeba přijímání lidí. And the other part is like toxic people. A druhou částí jsou takový ty toxický lidi. Who the hell wants to receive toxic people, right? Nikdo nechce přijímat nic od toxických lidí. But it's not about letting them be part of your life and live together with them. A není to o tom je nechat být součástí vašeho života a nechat je s vámi žít. But it's rather willing to see them as who they are. Ale je to o tom být ochotný vidět je takové, jací jsou. So, for example, awareness and consciousness is sort of like a joyful relationship with yourself. Takže to vědomí a to uvědomění je mít radostný vztah sám se sebou. When you choose to have continuous expansion, that also means all your capacities about awareness and consciousness and receiving keeps expanding. Takže to je to, že si vyberete to neustálé expandování a přijímání toho neustálého vědomí. So it also allows you to recognize, let's say, toxic people as well. A to vám dovolí rozpoznat také ty toxické lidi. And so there is this thing about like who you are in the world, like how you react to a situation. A otázkou je, kdo jste vy ve světě a jak reagujete na situace? Like, what is the space you are functioning from in a situation? Co je to ten prostor, ze kterého fungujete v některých situacích? Like, are you a child? Are you a victim? Are you the one who has to always prove that they are right? Chováte se, jste vlastně jako dítě, nebo se stavíte do role oběti, nebo jste ten, kdo neustále potřebuje dokázat, že má pravdu? Or you're the one who keeps running away or Nebo hiding in the corner if something happens? A nebo jste ten, kdo vždycky uteče, anebo ten, kdo se schová raději za roh? Like, do you fight or you don't fight for yourself? A bojujete za sebe, nebo za sebe nebojujete? Or do you fight to prove something? A nebo bojujete, abyste něco dokázali? Or do you fight to maintain the masks that you decided this is who you are? A nebo bojujete proto, abyste si mohli udržet, tu masku, kterou chcete dokázat to, že jste takový, jak jste se rozhodli, že budete být viděni? And everything that brings up, like what have we made vital, valuable, and real about the necessary reaction, what will it take for that to change? A všechno, co jsme se rozhodli udělat životně důležitým o tom, co je ta nezbytná reakce, můžete tohleto zničit a přetvořit? Because sort of like these reactions
or need for reactions or necessary reactions are sort of like solidifying us. Like it doesn't create space. Protože reakce nebo tyhle ty potřeby nějakých těch reakcí nám nevytváří žádný prostor, ale vlastně nás tak jako spevní a udělají nás takovými strnulými. No, joyful means expansion. No joyful means expansion? No, however, joyful means expansion. Takže samozřejmě ta radost znamená tu expanzi. So, what have we decided about these reactions and who we are? Co jste se rozhodli o těchto reakcích a o tom, co vy jste? That doesn't allow us to have that space of joy and expansion around us all the time. A to nám nedovoluje mít ten prostor té radosti a té expanze kolem nás po celou dobu. And that's also something that you can recognize around other people who function from that space too. A to je něco, co vy můžete rozpoznat i u ostatních lidí, kteří fungují ze stejného prostoru. Also, you will recognize it around business decisions or investment possibilities. A vy to můžete rozpoznat i u nějakých obchodních rozhodnutích anebo obchodních příležitostí či možností. But that's also about food and, physical exercises that creates more joy for you. A samozřejmě i třeba u jídla a nějakých fyzických cvičení, které přináší pro vás více zábavy a radosti. So what change it can create if we start to invite and function from that space of being joyful? A co vlastně nám umožní žít z toho nového prostoru a z té radosti, když dokážeme uznat tyhle ty změny. Like, does it really work to keep continuously going back to the past and recalling past stressful situations? A funguje pro vás se neustále vracet do minulosti a prožívat si znovu a znovu ty stresující okamžiky a situace? Because it makes us keep focusing on it over and over again. Protože když se k tomu vracíme, tak se na to znovu a znovu a znovu soustředíme. But what if you can simply just choose something else instead of all of this? A co když si jednoduše místo toho můžete vybrat něco úplně jiného? And let go of all the old and hidden dynamics that keeps you sort of like pulling back into these kind of, let's say, old energies. A co když to můžete nechat odejít a všechny tyhle ty staré a skryté dynamiky, které vás drží zpátky? And actually, what is the change and, let's say, this kind of joyful energy that you can bring into your home? A co je ta změna a ta radostná energie, kterou si můžete přinést do svého domova? Into your relationship, into your business? Do vašeho vztahu, do vašeho podnikání? And what invitation you can be to the world around you? A jakou pozvánkou vy můžete být pro celý svět okolo vás? Like there is a different energy, there is a different approach. Máme tam jinou energii, jiný přístup. And you can be the source of that. A vy můžete být zdrojem tohoto vším. Let's say, as a lighthouse for the people around you. Něco jako maják pro lidi okolo vás. This is not your duty, it's not your responsibility, but you can choose it and it will have an effect in the world around you. A není to žádná vaše povinnost nebo zodpovědnost, jenom to může mít prostě efekt pro lidi okolo vás, když si to vyberete. Like, don't make yourself responsible for all the people's joy around you. A nedělejte se zodpovědnými za radost všech lidí okolo vás. It's up to them if they choose it. Je to jenom na nich, pokud oni si to vyberou.
But actually, if you function from that, that will invite all the others to be around you. A pokud vy z toho prostoru budete fungovat, budete také pozvánkou pro všechny okolo vás. So what do you choose? Takže co si vyberete? So it's not that, let's say, you change people, but you sort of like show a possibility that they can choose. A není to o tom, že byste vy měli měnit lidi, ale je to o tom, že jim můžete ukázat možnosti, aby oni si vybrali sami. And also you change your environment because you start to choose differently in your business, in your relationships, and about your everyday life. A také je to o tom, že vy změníte vaše prostředí tím, že změníte i váš každodenní život, vaše podnikání, vaše vztahy. So we are going to have this joyful relationship 3-day class on the 25th, 26th, 27th of April in Ostrava. Takže budeme mít tento 3denní kurz v Ostravě naživo. Bude od 20, what date? 25 to 27. Bude od 25. do 27. dubna v Ostravě. That's Friday, Saturday, Sunday. A je to pátek, sobota, neděle. It's a 3-day live access consciousness specialty class. A je to 3denní kurz Access Consciousness se speciálním udělením pro Roka Wunderleho. And actually, what do you desire to have as your future? A ve skutečnosti, po čem vy toužíte mít ve své budoucnosti? Sort of like, the world around us keeps changing constantly, but it's the question that what is it like? Are you willing to be the source of your future? Svět kolem nás se neustále mění a otázkou je, jestli vy chcete být zdrojem té změny pro vaši budoucnost. Because there are small choices and also big choices in our life. Protože ve svém životě máme malé volby, ale i velké volby. And are you willing to function from that space of expansion and create a change in all choices? A jste ochotní fungovat z toho prostoru té expanze a vytvářet všechny tyhle volby? Again, are you willing to be the source of your future? Jste ochotní znovu být tím zdrojem vaší budoucnosti? And I think actually we have an early bird deadline. This goes until this Sunday. For those who are willing to join us. Pro ty, kteří se chtějí k nám připojit, tak máme výhodnou cenu za včasný nákup, která platí až do této neděle. Takže pokud o tom uvažujete, tak rozhodně se vyplatí neváhat. Should I say it or you already covered it? I just said that the early bird price finishes on Sunday. I didn't mention the concrete price. So that's €900 for the 3-day class, and also those who join can attend free an evening class that will happen in Ostrava physically on the Saturday evening after the class. Okay, takže cena je 900 € a pokud se přihlásíte, tak v rámci toho včasného nákupu těch 900 € budete mít i volný vstup jakoby zdarma na večerní kurz, který bude i jeden sobotní večer, vlastně po tom, co skončíme. And all you need to do is register and pay the deposit until the end of Sunday. A jediné, co musíte teda udělat, tak je zaregistrovat se a abyste měli tu výhodnější cenu, tak do neděle zaplatit alespoň část zálohu. Do we have any more questions or anything we should add? Máme ještě nějaké otázky nebo něco, co bychom měli dodat?
doplnit. Pozvat všechny do Ostravy. Chtěla bych říct, přijďte sebe, své vztahy a svět okolo nás. Ilonka would like to invite invite all of us to Ostrava to come to change you, yourself, and your everybody around you. Hey. Super. Thank you so much. Thank you for the invitation. And actually, like, we had the acoustic body class as well in Ostrava, and breaking out of the prison of abuse class as well in Ostrava. So, and we always had fun and joy over there. So I also invite everyone, even if you are not living nearby, to come and join us for this weekend at the end of April. A ještě Roko bych chtěl dodat, že v Ostravě má i další kurzy, třeba akustický kurz o těle, nebo ještě další kurz o zneužívání. V podstatě pro koho je to přínosem, tak se můžete přihlásit na cokoliv. A já bych ještě chtěla doplnit, že pojedu z Krkonoš, takže pokud by pro někoho byla ta vzdálenost problém, tak vás klidně můžu nabrat do auta po cestě. I just said that I can give them the lift from my place. Mm-hmm. Do we have a last question? Yes. There's a question if you can tell us more about the abuse hold course. Okay. So it's called Breaking Out of the Prison of Abuse. It's not the abuse hold class. It's the so breaking out of prison of abuse. Takže celý název se jmenuje jakoby jako opuštění, a přesně nevím, jak je v češtině, ale jako... Vymaňte se z vězení zneužívání. Jo, vymaňte se z vězení zneužívání. Okay. Yes, and so this class is about, so during that class we go through all the different forms of abuse. Takže při tomto kurzu projdeme všemi různými způsoby zneužívání. That is like physical abuse, sexual abuse, mental abuse. Třeba fyzické, sexuální, mentální. Spiritual abuse, financial abuse. Spirituální, finanční. Emotional abuse. Emocionální. Self-abuse. Jakoby sebezneužívání. Even gaslighting. Nebo taky gaslighting, což je takový druh manipulace. And toxic relationships. Také tam patří toxické vztahy. And because one part is that if you have clarity about the different forms of abuse, you will recognize these people and these situations around you. Jedna část je o tom, že pokud vy budete mít jasnost v těch jednotlivých formách zneužívání, tak vy dokážete pak rozpoznat ty lidi, které formy toho zneužívání tam jsou. And the other part is when we are abused, we sort of like implant the abuse into the body. A druhá část je to, že pokud my jsme nějakým způsobem zneužíváni, tak si to zneužití implantujeme do svého těla. And sort of like that implant keeps generating the same, let's say, same space around us. A ten implantát pak v tom těle vytváří, že se generuje to samé v našem prostředí, jakoby to, co z nás vychází. So one thing is that those people who are abusive, they keep finding you. A vlastně ti lidé, kteří rádi zneužívají, vás pak znova můžou najít, protože to z vás jako vyvnímají. But also these implants keeps us reacting the same way with all abusive people, like we become the victims.
A tyto implantáty taky zajišťují to, že my reagujeme vždy stejným způsobem a vždycky se budeme vlastně stavět do té role oběti toho zneužití. And the third thing is that, like the abuse that is implanted into the body, it solidifies the body. A třetí věc je, že pokud je tam ten implantát v tom těle, tak to vlastně to tělo jakoby zpevní. Jako, ale ne, jako že byste byli silnější, ale jako že vás to tak jako stuhne, no. And what it means that, it speeds up aging of the body. A to vlastně urychluje i stárnutí těla. Also, it generates illnesses in the body. A vlastně to vytváří i nemoce uvnitř těla. For example, what it can do is it will affect the body's receiving capacity. A taky to ovlivňuje i ten efekt těla přijímat. That your body can receive energy, it can store energy, it can forward energy, and it can generate energy. A vaše tělo může, your body can receive, store, forward, and generate. Takže vaše tělo může přijímat, ukládat energii, předávat energii a vlastně ji i kumulovat. And it starts to block these capacities in those tissues or wherever it is blocked. A vlastně tohleto zneužívání, tyhle ty funkce, co můžete s tou energií dělat, tak se blokují. And we also work with the body and clear these various forms of abuse from the body. A my taky budeme pracovat i s tělem, kde se budou čistit i ty různé věci přímo jakoby z těla. Also, we work on the body to sort of like activate receiving. A tím, že budeme pracovat s tělem, tak myslím, že budeme aktivovat přijímání. And also, there is another thing about people are afraid that is there a way out, or will this ever end, or can things change? Like, this is a big question for most people who are abused or in such situation. Hodně lidí se bojí, jestli je z toho nějaká cesta ven, nebo jestli tohle někdy vůbec skončí. To je častým dotazem těch, kteří se nacházejí v jakékoliv situaci zneužívání. In other words, staying a victim or not. Jinými slovy, zůstat obětí nebo ne. So we work on this one as well in the body. A my i budeme pracovat na tomhletom s tím tělem. And also we work on that thing about toxic relationships, like all the different ways it impacts the body. A budeme taky pracovat i s toxickými vztahy, jakýmkoliv způsobem to ovlivňuje naše tělo. And actually, when someone had a toxic relationship, again, they keep reacting, and they even if they have a new relationship that's not toxic, they keep reacting the same way if that was toxic. A když má někdo toxický vztah, tak reaguje určitým způsobem a pak takhle vlastně reaguje i způsobem, pokud už ten vztah toxický není. So we work on this one as well to be released from the body. A to budeme pracovat i na tomhletom s naším tělem, aby to vlastně bylo uvolněno z toho tělního systému. Like everything that affected us, like all the different effects we had because of such toxic relationships. A vlastně budeme pracovat se vším, cokoliv, jakkoliv ovlivňuje nás kvůli tomu toxickému vztahu. So actually we are working on so many things, and it's thank you for your question. Moc děkuji za otázku, budeme tam pracovat na spoustě věcí. But again, so the main topic is joyful relationship and inviting everyone into Ostrava for the 25th to the 27th of April to have so much fun. It's just 1 week after Easter, right?
Yes. Takže nicméně tímto vás ještě jednou zvu k našemu ostravskému kurzu, ale teďka na ten radostný vztah, který se bude konat 25 až 27 duben, prodloužený víkend před Velikonocemi. Víkend před Velikonocemi, ne jako těsně. Thank you so much. And if there is anyone who would like to have the recording, please let us know or send your email address and we can send you the link. Pokud by někdo z vás chtěl nahrávku z toho Zoomu, tak nám prosím vás napište nějak váš e-mail a my vám ji zašleme. And maybe, Rocco, we can automatically send the recordings to people who has already who are already, who's registered. A automaticky zašleme nahrávku těm, kteří už na kurz přihlášení jsou. Okay, so thank you so much for such a nice introduction, conversation, and see you in Ostrava. Takže ještě jednou vám moc děkujeme za váš čas a doufám, že to pro vás bylo přínosem a budeme moc rádi, když se uvidíme společně v Ostravě. Yeah, thank you so much, and please don't miss the deadline that is tomorrow night about the early do zítřejší půlnoci do konce neděle platí ta lepší cena, tak pokud uvažujete, tak neváhejte. Mějte se krásně. Ahoj. Bye, ahoj. Hezký večer. Ahoj. Hezký večer všem. Bye bye. Bye.